Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem poprvé v letošním roce 2024 je, vedle mě sedí Ivan Kratochvíl. Nemá smysl ho představovat. Ivane, vítej a přeji ti krásný dobrý večer. Děkuji. Krásný dobrý večer všem, co nás poslouchají, i tobě. A zvláštní pozdravení do nemocnice Soně Zikmundové. No, dneska se mi tam odvezl a můžu ti říct, že to je strašný pocit, když tam tu ženskou necháváš, já jsem tam s ní byl, když ji přijali a všechno, a když ji odváděli už na ten pokoj, tak to je strašný pocit, když víš, že ji do ní budou řezat a když ji tam odváže a ty musíš jít domů a nechat ji tam. No. Nebylo mi dobře. Já ti věřím, jako, protože to je jedna z lidských přirozeností, že člověk, který ho máš hodně blízko vedle sebe a dlouho vedle sebe, tak se furt pošťuchujete a já nevím co všechno a pak najednou, když ho máš jenom chvíli nemít, to je šílený pocit, viď? No takhle, když byla na dovolený, než právě nešla na tu operaci, tak chtěla se podívat na to. Věděl, to si věděl přesně, kdy se ti vláče, víš? Přesně tak. Jo, teďka taky to máme naplánovaný na to, na 14 dní, ale tam ji neublížovali na ty dovolený. A tady ji ublížujou. No, to je pravda. Jo, no. Takže blbej pocit. Takže držím palce. Tak já taky, všichni držíme palce. Včera tady byli u nás biskupové, tak se za ní pomodlili, tak doufám, že jsou nějak věřící, takže jí ta modlitba pomůže. Určitě. Dneska jsem s ní ještě mluvil, takže jí dali v poledne, já jsem jí tam vez dopoledne, v poledne jí dali najíst nějakou jenom rejžovou vývar z rejže, poslední jídlo, už nedostane nic. No. No a zítra nevím v kolik, já jsem se ptal, když jsem s ní dneska odpoledne ještě mluvil po telefonu, naštěstí teda je sama na pokoji, jo, to... A takže neví, v kolik hodin... To nikdy nevíš, jako já, když jsem šel na zákrok, tak měl jsem jít 9 ráno a nakonec jsem šel v 1 odpoledne. No, jo, no, protože právě. Něco se podělá, jo, prostě... No, zkrátka, dobře, protože to je pod plnou narkózou, tohleto, tak zítra s ní nebude žádná řeč, i kdyby šla dopoledne, takže jsme se domlouvali, že si sobotu zavoláme, co a jak, no a v neděli za ní pojedu. Jo, dobře. Se podívat, co mi to s ní udělali. No, je to, ono to nebylo, ne, už to nebylo vyhnutí, protože ona měla ten kloub kyčelní, měla, je to na 5 stupňů, 5. je rozpad kloubu a ona to měla 4,5. No. Takže během 5-6 let by nechodila. Vůbec, no. Vůbec, jo, takže ten kloub je výborný. Jo, to je v pořádku. No a samozřejmě jsme doufali a máme dobrýho ortopeda vyhlášenýho, jo. Takže snad to dobře dopadne. Určitě, já jsem o tom přesvědčený. No, každopádně, já ti pak zavolám, až s ním budu mluvit tu sobotu nebo v neděli, tak ti zavolám, jak se cítí. To budu rád. Protože ona tam bude asi týden a potom ji převezou někam do Prahy. Mluvila něco o tom možná někam do Italsky, ještě na týden první rehabilitaci. No a potom do jednoho měsíce musí jít na měsíc do lázní. Takže už má vyjednaný lázně. To už se musí dopředu vyjednávat. A tam už těch lázních mi to vadit nebude, jo. Tam už budeš moct být s ní, je mi to jasný. Já tam nebudu. Já budu tady, protože musím vysílat, jo. A kdo by se staral o slepice? Ano, a už jsme u toho. To jsou ty zemědělci amatéři. Já jsem je nechtěl. Tak nic, Ivane. Já věřím, že to tvoje přání se mi potěší. Děkuju. A já nevím, jestli to poslouchá nebo neposlouchá. Nevím, jak to tam je. To záleží, jakým je stavu. No, ale každopádně to vyřídím. Ivane, jak ty se díváš na ten uplynulý rok 2023?
Já rozporuplně. Měl jsem určitá očekávání, která se nenaplnila. Nicméně, co se týká mého osobního života, tak ho zase na druhou stranu, tam mám dvě nádherné pozitivní věci, a to, že se mi synové konečně pochlapili a zařídili mi vnoučata, takže konečně mám dva vnuky, oba se narodili v loňském roce, jeden jako ze začátku a druhý na konci. Takže si myslím, taková ta základní lidská povinnost vůči svému rodu, kterou člověk má, to znamená zabezpečit pokračování rodu, tak tenhle ten kamínek mi malinko upad ze srdce. Tak to na tom si líp, protože já jsem svůj rod nezabezpečil, protože jsem měl dvě dcery. Jo. A ty se vdali, že jo? Ty se vdali, no a už nejsou... Už nejsou, nenesou mý jméno, ano. Že jo? Jo, takže takhle, ale je to krásný. Vnoučata jsou nádherný, já mám 4 vnoučata, 2 pravnoučata a je to něco úžasného. Je to něco úžasného. No a co se týče té situace, protože politika se nás dotýká, ať chceme nebo nechceme. Ano. Jo. Já si pamatuju, dotýká se politika tebe tupem, že jo? To mi povídej. To se mi jako mě. A jenom takový příklad. My jsme tady měli, když vyhazovali vedení ODS nakladně, když se domluvili všechny strany proti vítězní straně a vyhodili Wolfa, tak vyhodili i ředitele divadla Honzu Kravku, který to divadlo pozved. No a taky potom to divadlo šlo dolů. Po 2 letech teda to viděli, že to nešlo, tak ho tam zase dali zpátky, odvolali tu radu a toho Jiránka. A ten, když ho odvolávali, ten Kravka tady seděl tam na tom křesle, když jsme tady byli s Wolfem. A on říkal, já se o politiku nestarám, já se o ní nezajímám, já se zajímám o uměleckou činnost, o hry, o režii, o divadlo, aby fungovala. A oni mě vyhodili. Ano. Já jsem říkal, no protože, a to už říkala už Soňa předtím, protože ta politika si najde vás. Ona si najde každého. Jde o to, jestli to člověk předpokládá a snaží se teda nějakým způsobem to ovlivnit, anebo trpně čeká, až ho to smete. Protože většinou to, když se tomu člověk nevěnuje, tak to přijde jako tsunami, jako vlna, která prostě je nečekaná, najednou se objeví a ten člověk většinou s vytřeštěnýma očima neví, co má dělat. Protože se tomu do té doby nevěnoval. Ale bohužel tohle to se týká většiny lidí, bohužel se to týká většiny lidí v naší republice. Ano, většina lidí se nechce, takhle, ne většina. Ivane, chodí k volbám, teda vrcholným volbám zhruba 60%. Ale to, že někdo chodí k volbám, ještě neznamená, že se zajímá o politiku. On jde k volbám proto, protože cítí nějakou povinnost, ano, ale vůbec neví, koho volí. Protože volí na základě toho, co je mu marketingově předloženo ve sdělovacích prostředcích. Jo, každý se rozhoduje na základě znalosti nebo známosti, obličeje, jména. Jo, o tomhle tom jsem slyšel, no tak tomu dám hlas. A tohle toho vůbec neznám, to nevím, kdo to je, tak tomu dávat nebudu. A že ten je marketingově prosazovaný, přestože je to člověk na danou funkci absolutně nevhodnej. Mluvíme o prezidentovi. Tak jako to už je druhá věc. Jo? No já ti řeknu, co se stalo mně. Já jsem se bavil s jednou mojí známou, která je spolužačkou, která je stejně stará jako já, to znamená stará baba. A já jí říkám, koho budeš volit? No Pavla, podívej se, hezký. Jak je hezký. Ano, ano. Já říkám, prosím tebe, Anko, volíš krále krásy a nebo prezidenta? Co ty o něm víš? Nic, ale je hezký. Tohle to je taky hodně prosazovaný. No, protože to je ten marketing. Ano. Marketing jde po citech, no, po dojmech. Pocit. Ano, vůbec to ne... To jsou věci, které nejsou vůbec racionálně podložené. Když si srovnáš programy politických stran,
tak se nestačíš divit. Ty, kteří mají nejvíc hlasů, tak ty v podstatě nemají žádný program. No teď ale to nikdo neví, protože ho nikdo nečte. Ano, ano, jo? Ano. Nejsou lidi, kteří by to porovnávali. Odborníci nezávislí, kteří by byli opravdu nezávislí, kterým by bylo jedno, ale kterým by prostě nebyli... Padni komu padni. Ano, no? Ano, ano. Tak to v podstatě tady není. No takhle, ono to je, ale je to na alternativě. A ta alternativa, když stále víc a víc lidí přestává věřit mainstreamu, tak pořád ten mainstream to válcuje. Jo, co si no samozřejmě, povídat. Tam jsou peníze a tam je propaganda. Říkali to v televizi, tak je to pravda. Ano, přesně tak. Když se tam lže, to už je jim jedno. Tak. A to jsme u toho v podstatě systému tak, jak je postaven. On je postaven výborně marketingově. Takže se dostane k moci ten, kdo se má dostat, ano, protože vybíráš si mezi lidma, kteří jsou vybráni k tomu, aby si s nima vybral. Takže je úplně jedno, jestli si vybereš Petra Pavla nebo Petra Pavla, je to jedno, všechny tři možnosti jsou v podstatě naprosto stejné, protože všichni jsou připravováni v jedné stáji, všichni mají zhruba ten samej objem toho, co mají vědět a objem toho, co nemají vědět a vědějí, koho mají poslouchat. A ty máš demokratický výběr. Ty si můžeš demokraticky vybrat a je úplně jedno, koho si vybereš, protože je to ovládáno zezadu z jednoho centra, které ti připraví tyhle ty možnosti. Takže v podstatě celý tenhle ten demokratický systém je v podstatě podvod, protože nikdy se nedostaneš k tomu, aby se dostalo na dané místo dostal člověka, který ví, co má dělat, je jinak zaměřen, kdo je opravdu schopen a ochoten něco dělat pro stát, pro národ, protože ten by šel proti těm, kteří tady vládnou, kteří ovládají základní mocenské složky. No, tady ta vláda to nám teda ukazuje, jak se vládne proti lidem. Ano. A protože mají svýho prezidenta, tak si můžou udělat úplně. Mají svůj senát, sněmovnu, ano. Ústavní soud. Mimochodem, co říkáš na to, že se projednalo v časové tísni, to znamená ne demokratickým způsobem, se v časové tísni, to znamená v čase legislativní nouze, projednal novela zákona, která ukradla důchodcům 1000 korun měsíčně, jo, to znamená, že za tu dobu to bylo, jsou ty pěkný peníze. A teď u soudu, když u toho ústavního soudu, ano. Když se tam dalo ano, a zase jsme u toho, to potom až. Tak co říkáš na to, že oni tvrdějí, že to museli udělat Stanjura a spol, protože by na to jinak neměli. Ale zároveň vím od SPD, od Okamury, který se zjišťoval interpelací, že za rok 23 jsme dali na Ukrajinu dary, ať už finanční, anebo hmotné, v hodnotě více jak 100 miliard korun. No, to je o takzvaných prioritách. To je otázka priorit. Jo? Každé hospodaření, a jedno jestli to hospodaření státu nebo hospodaření v rodině, je o tom nalézt rovnováhu mezi příjmy a výdaji. A pokud příjmy se krátí, tak musíme krátit výdaje. A teď je o to, co nás nejvíc bolí, a na co můžeme šáhnout. Že tady živíme neziskovky, které podléhají někomu, kdo tady ani nebydlí. Které, 15 miliard rozpočtu. Které pracují pro ne náš stát, ale pro cizí stát a my je platíme. Tak to je priorita té vlády, která si říká česká. Ale důchodci, lidi, kteří makali na tento systém, nebo který připravovali vlastně podmínky pro to, aby vůbec bylo z čeho brát peníze, kteří jsou pokračovatelé dějin a vlastně všeho, co se tvoří na našem území,
tak ty už jsou zbyteční. Protože oni už nic nepřinesou, z nich už nic nedostanou. A navíc, co je z jejich pohledu nejhorší, důchodci tím, že se podílí na výchově svých potomků, to znamená potomků svých potomků, to nejcennější, co se předává v rodině, se předává ob generaci. Láska k vlasti, rodinné, ty takový ty rodinné stříbra, co se v rodině, kdo byl jak významný a kdo byl jako dobrý a na koho je třeba vzpomínat. Vem si tady, to, tady si měl o 200 let zpátky, tvůj pradědek byl hrnčíř a ovládal půlku, já nevím, kraje, jo, s těma hrncema. I já mám ve svém rodu pár lidí, kteří jsou takhle významní a kterým se jako dítě s vítřoštěnýma... Ne, já taky ne, ale jo, babička mi vykládala o pra dědovi, který byl v podstatě generálem a který se zapsal do lidové slovesnosti české. To jsem vůbec nevěděl, otevřený oči, vytřeštěný, malý kluk hltal tohleto, prostě takovýhle velký předek v rodu. A to jsou věci, které prostě, to jsou ty kořeny, kterými my vrůstáme do naší země, do toho podkladu, ze kterého vlastně čerpáme svoji životní sílu a o který se opíráme, když jdeme dál, když vytváříme další věci, když se snažíme pro tu zemi a pro svůj národ něco udělat. Takže tohleto, proto je třeba zničit důchodce, aby nemohli předávat svoje znalosti, moudrost získané životem, ano, svým vnukům, protože děti je neposlouchají. A otcové a matky, které s prominutím padají na hubu, protože musí ty děti uživit, musí je ošatit, musí jim srovnat morálku, aby fungovali, aby šli do školy, aby neublížovali mladším a slabším a další věci, tak ty na tohle to už nemají čas a energii. Ale ten děda s tou babičkou mají právě čas a schopnost vykládat jim tyhle ty pověsti, pohádky a tyhle ty nádherné okamžiky z dějin rodiny, rodu, z dějin národa. To všechno se předává ob generaci. Proto je tady útok na ty... A ještě z jednoho důvodu, Ivane. No? Co na to říkáš? Na rozdíl od těch mladých, my jsme žili ve dvou rozdílných režimech. No to a jsou ty životní zkušenosti. Máme srovnání. Ano, porovnávání. A to si mnohojí. A hlavně máme kritické myšlení. Ano, protože nás to učili. Ano. Dneska se už kritické myšlení neučí záměrně. Aby si to ty děti nedokázali sami vyhodnotit a porovnat a odpovědět si na tu nejjednodušší otázku, která je ale základní v životě každého člověka. Mě pomohla orientovat se v mnoha případech. A to je otázka, když řeším nějaký problém, něco prostě přede mnou stojí, se zeptat, a komu to prospěje? Komu to slouží, tohle to, co se tady děje? Ano, staří latiníci říkali cui bono. Cui bono, ano. A je to pravda. My tohle to umíme. Nás to učili ve škole. Tak. My jsme to učili své děti, ale jak je vidět, špatně. Ale máš naprostou pravdu. Protože rodiče nemají kvůli starosti o uživení, nemají tolik času na ty děti, jako ty prarodiče. Já to vidím na sobě úplně evidentně. Já když měl malá vnoučata, tak i když jsem pracoval pořád ještě, tak jsem si na ně vždycky udělal čas. Třeba jsem si zkrátil noc, že jsem stával i ve 4 hodiny ráno, abych to stihnul do redakce, jenom protože odpoledne jsem byl s těma malejma klukama někde na rybách nebo na dobrodružný výpravě. Ano. To ty, když jsem jako byl rodič, tak jsem to s těma dcerama neměl čas. Ano. Je to tak, máš pravdu, ano. A nehledě na to, že můj děda mi vyprávěl od malinka až do své smrti,
mi vyprávíval svý zážitky z té první války, jo. A já si to naštěstí teda pamatoval, takže vznikla z toho knížka Osud legionáře. Mm-hmm. A já si myslím, že podle ohlasu posluchačů, že to bylo dobrý udělané, mm-hmm. ale to je všechno jenom díky tomu, že ten děda měl na nás, nebo čas. Na mě čas. Čas, chuť a dobrou paměť. Jo? Táta neměl na mě čas. Neměl, protože měl těch úkolů spoustu. Ano. Jo, s tátou jsme si povídali občas. Ale kdykoliv jsem přišel k dědovi, v létě, na podzim, v zimě, bylo to jedno, tak jsme si sedli a on vyprávěl. Dědo vyprávěj a on jel. Mm. Ano, máš pravdu. A proto se nadává, proto taky chtějí vzít důchodcům volební právo, piráti. Ano. Protože ti důchodci mají rozum, umí srovnávat a nenechají se totiž obalamutit rohlíkem. Tak ano, tak jednoduše a rychle. Obvykle. Obvykle. Někteří taky to jsou... Pak už v pozdějším věku už dochází k tomu, no já se nebudu hádat, já chci, aby bylo dobře, tak já ti to dám a to jo. A to už jsou potom zase ten druhý extrém, kdy ten důchodce jenom proto, aby byl klid, aby nedošlo ke konfliktu, tak je ochoten v podstatě ustoupit i tam, kam by neměl. Kam původně by ani nechtěl. Ani nechtěl. Je to, protože oni ty důchodci už vidějí taky, co je podstatný a co podstatný není. Mm-hmm. Jo, jenomže bohužel, ono to podstatný, co si myslíš, že není, mnohdy je. Jo, protože já ti řeknu si takhle, Ivane, já jsem za minulýho režimu měl hodně známých v důchodovém věku. Jo? No. A chodil jsem s nima po návštěvách. Byli to všechno známí kamarádi mýho otce. Já jsem se s nimi seznámil jako kluk a potom, když táta nebyl, tak jsem tam chodil s ním a měli jsme takové setkání, byly to všechno, to byli velmi vzdělaní, chytří lidé. A já jsem k ním chodíval, to se vodí nikdy k nám, nikdy, byli to důchodci, nikdy jsem nepřišel v zimě, aby tam neměli teplo a světlo. Mhm. Já jsem dneska přišel ke své spolužačce, která je vdovou, je sama, a já jsem tam přišel a ono bylo čtyři hodiny, půl pátý, už se stmívalo. Ona tam seděla po tmině, netopila, a to nebyly ještě takhle ty velký mrazy, ale netopila a seděla tam v kožichu, v takovým starým kožichu. To jsem neviděl dřív, aby lidi, důchodci mrzli. A pak čteš, nikdy se důchodci neměli tak jako dneska. Jenom někteří, ale. Ano. Samozřejmě, protože dneska se ty důchody vypočítávají z tak, řekněme, velkého rozpětí, že ten, kdo se živil normální prací, tak dneska sedí v kožichu a ten, který měl to štěstí... No to nebyl kožich, to byl takový ten... No kvár, dobře. Takový ten... A ten, kdo, řekněme, měl natolik ostré lokty, že se vypracoval na velmi dobré příjmy, no tak ten si může žít na Bahamách, že? Ano. No, Ivane, ty jsme se probrali ten osobní život, podívejme se na ten společenský, tedy politický život. Prosím tebe, ty jsi odborník voják, mně tady nejde do hlavy jedna věc. Já jsem se dozvěděl, že to bylo na mainstreamu, že tam s velkou slávou posíláme na Ukrajinu raketomety nějaký, oni to jmenovali. Vampíry. Jenomže já jsem se potom dověděl, a bylo to na zápisu z jednání Rady bezpečnosti, ano. Který svolali na 31. prosince ruská strana, ano. Že těma vampírama českýma tam byla střílená na Belgorod kazetová munice. A já vím už z dřívěška, že proti kazetové munici civilní ty obyvatelé nemá šanci. Nemá, on v podstatě ani ten voják nemá šanci. A vojáci ty ne, lidi. Protože když to jde proti živý síle, tak on se to rozprskne na ploše a tam to vlastně pobouchá. Nějakým těm obrněným cílům
záleží asi jaká. Ano, ano. Tato ta protipěchotní mu moc jako neublíží, nicméně prostě co je z masa a kostí, tak nemá šanci přežít. A tady šlo o to, že speciální vojenská operace, tak jak to je oficiálně navzáno, i když my už tomu říkáme válka, protože rozsahem to je válka, tak má nějaká pravidla a specifika odlišná od normální války. A to je v tom, že probíhá akorát na území Ukrajiny, protože podle zakládacích papírů Organizace spojených národů vítězné mocnosti se v případě, že se někde objeví nacismus, jsou povinni proti tomu zakročit. A tohle to je na území bývalého Sovětského svazu, je to v zóně zodpovědnosti Sovětského svazu, neboli Ruska. Následného státu. Jako následného státu. V podstatě Sovětský svaz, můžeme dneska říct, že to je forma ruského impéria. Takže on je za to zodpovědný. Podle zakládacích listin Organizace spojených národů. Takže proto se válčí v podstatě jenom na té Ukrajině jako takové, protože Ukrajina jako část bývalého Sovětského svazu má nějaká teritoriální ohraničení. Mimochodem, když už jsme u těch hranic, tak jediný, kdo deklaroval hranice Ukrajiny, bylo Rusko. Nikdo jiný je nedeklaroval. Jo? Takže vlastně Ukrajina je a není. A proto se válčí ve směru Donbas tam a zpátky. Ukrajina samozřejmě se snažila nějakým způsobem působit i do toho takzvaného původního Ruska, nicméně tam se postavily nějaké zábrany, chodí tam nějaký teroristický nebo řekněme diverzní skupiny, které se snaží tam ničit objekty. Ano, to včetně Krymu. Ale jako s tím se jako počítá a i proto Amerika, když předává nějaké zbraně Ukrajině, tak vyloženě je tam vymíněno, je to veřejně vymíněno, že ty zbraně jim teda předávají nebo prodávají, to je jedno, ale s tím, že nesmí být použity proti území Ruska jako takového. Ruské federace, ano. Ruské federace, ano. Tak jak je to dneska uznáváno. To znamená, smí je používat jenom na té v uvozovkách území Ukrajiny, to znamená tam, Doněck, Lugansk, ano. Záporoží a to. Je to právě proto, že takhle, jak je to postavený, tak je to v souladu s chartou OSN. Jo? Že to teda odpovídá. Tím pádem nejde o napadení suverénního státu, nejde o vyhlášení války jako takové a je to v podstatě taková brzda, aby ten konflikt nepřešel do jaderného. Protože jaderný konflikt mezi Spojenými státama a Ruskem nemá řešení. To je má jedno řešení. A to je likvidace, to je konec civilizace, jo? Lidské. Takže aby k tomu letu nedošlo, tak se to dělá tímto způsobem. A Ukrajinci napadli Bělgorod, to znamená město, v podstatě už významné město na původním území Ruska, z našich raketometů. To znamená, oni našimi raketomety napadli Rusko. To znamená, že my jsme dozdali zbraně někomu, v podstatě můžeme říct, teroristické organizaci, která napadla suverénní stát. Asi jsme tam tu smlouvu jako Spojené státy neměli. A proč? Tak. A navíc? V podstatě si to z hlediska mezinárodního práva, proto chtělo Rusko, aby český velvyslanec toho 31. řekl stanovisko české vlády, jak k tomu došlo, protože v podstatě jsme na prahu vyhlášení války ne de jure, ale de facto v Ruské federaci. My tímto způsobem vyhlašujeme válku. Naše raketomety a naše, nebo oni jsou tam slovenský, ono to vyrábí i na Slovensku, nicméně tam je kooperace, ta fabrika má závody na Slovensku i u nás. No ale dodala to tam česká vláda. To dodala na to, na Ukrajinu. Přitom to řešení primitivní, jednoduchý. 31. měl český velvyslanec říct,
sorry, my jsme jim to dodali, zjistíme co a jak, ano, my jsme dodávali tyhle zbraně, ale ne k tomu, aby s tím napadali Ruskou federaci, zjistíme co a když tak změníme, já nevím, to prostě, jo. Něco. Pár diplomatických kliček a v podstatě ne, že by se to úplně sklidnilo, ale byla by tam vůle, že se prostě tyhle ty věci nebudou dít, protože ty zbraně byly použity výlučně proti civilnímu obyvatelstvu. Šli v době, kdy lidi chodí nakupovat, to bylo těsně před novým rokem a v Rusku nový rok je začátek svátečního období. V době, kdy tam u toho nákupního střediska oni Rusové mají ve zvyku na těch velkých placech, já jsem to zažil v Novosibirsku, tam prostě na náměstí, kde normálně se protínají 4 velké silnice, každá z 5 pruhy, tak prostě, když přijde zima, ženy přestanou jezdit, protože tam se neošetřují silnice jako u nás, takže první mráz a se sněhem, tomu říkají, že je to svátek autoopravářů, protože je spousta bouraček, dámy přestanou jezdit, jezdí jenom chlapi, který prostě se zavřenýma očima to tam nějak vždycky nějak vykloužou, takže ten letem provoz se výrazně sníží a na tom náměstí Novosibirském se rozleje voda, ono to v těch minus 40 zmrzne, udělá se krásný kluziště, magistrát tam postaví dřevěnou budku, ve které jsou brusle, za pár kopějek si pronajmeš brusle na 2 hodiny a už se tam řádí. Jo? Je tam nějaký dobrovolník, který to tam prostě obsluhuje. Je to ruský zvyk, prostě dětská, dospělí, nádherný odpoledne, takže tam ještě bylo kluziště, kde byly děti a oni vlastně cíleně tyhle ty zbraně použili na nákupák a na shromáždění těch lidí. Oni cíleně stříleli na děti, ženský, v podstatě, na shromáždiště hodně lidí. Normálních lidí. Aby jo, udělali co největší masakr. A navíc zakázanou munici. Masakr mezi normálníma lidma. Na druhou stranu, já jsem se taky dozvěděl, že ani Ruská federace, ani Spojené státy a myslím, že ani Kanada to nepodepsali, ale my ano. Ale my jsme to podepsali. My ano. A to je ten průšvih. No. No, teďka teda jsem se dočetl, že tu Radu bezpečnosti kvůli té zakázané munici a takovému tomu sílení na území Ruské federace, že svolali několik cizích států, nejenom Rusko, svolali to někdy na leden, nevím, nepamatuju si na to datum, a tak jsem zvědavej, jestli se tady o tom vůbec napíše, to za prvé, a za druhý, jestli tam ten náš Libánek pojede. No, podle mě nepojede, tam bude určitě stále velvyslanec při OSN to nějakým způsobem řešit, jestli vůbec to bude řešit, ale myslím si, že asi Američani ho donutějí, aby zachoval nějakým způsobem dekorum, protože když už se bavíme o tom zasedání 31., když to zasedání skončilo, tak v podstatě kromě Američana, který tam byl, tak všichni, co tam byli, tak udělali velký fotografování s ruskou delegací, že prostě oni se tam zúčastnili toho zasedání a že 31., že byli s nima, takže ta izolace, diplomatická izolace Ruska vypadá asi takovým způsobem, že diplomaté normálních, řekněme v uvozovkách států, ať už jsou z Jižní Ameriky, z Afriky nebo z Asie, tak se s radostí fotografují s ruskými diplomaty. Jo. Takže takhle, ať se na mě nezlobí, ale takhle jako nevypadá izolace. Jako. No, ale izolaci jsou spíš ty naši. Jako, jo. Co, my to vidíme, Ivane, na tom pitomým sportu. Já jsem byl veliký fanda sportu, určitou dobu jsem věděl všechny výsledky, věděl jsem všechny olympiády a tyhle ty výsledky těch. A pak jsem se o to přestal zajímat, když se začal pronikat do sportu nejdřív biznis. Mm-hmm. A kdy museli olympiády být pod určitou nadvládou nějakých korporací,
Takže už se začalo kšeftovat s tím, za kolik se udělá tamhle a tamhle. A totálně mě odradil sport od toho, kdy se spolitizoval, protože dneska už ten sport není sportem, ale je to jenom pokračování politiky. Ano. A co říkáš na toho slovenského brankáře, který chytal za Astanu, to je hlavní město Kazachstánu. Kazachstán je nezávislý stát. Kazachstán má dokonce některé roze přes Ruskou federací. A to dost velký. A to je hlavně kvůli Bajkonuru, protože na Kazachstánu je Bajkonur. Bajkonur je na Kazachstánu, ano. A jen proto, že hrajou ta Astana kazachstánská KHL, tedy ruskou ligu, superligu, tak kvůli tomu tady byl hon na Jardu Jágra, jak si to dovolí tam, že on tam chytal Rusko a podporoval Rusáka Putina, když tam byla ta válka. Ježíši Kriste, on tam nebyl, on byl v tom Kazachstánu, jak ho podporoval. Ale to je úplně jedno. Vem si, že dneska Gromil jakýmkoliv způsobem je spojovaný s Ruskem, jakýmkoliv způsobem, tak je špatný, je zlej, protože Rusko je vykreslováno jako ten nejhorší možný způsob existence na země kouli a Rusko je třeba izolovat, je třeba ho zavřít, je třeba ho udusit. Zničit. Jo? A nic, co se tam děje, se nesmí dostat sem, protože by to mohlo odporovat té oficiální verzi, která je tady pronášena. Bohužel jsme ve stavu, že dneska v Rusku je vyšší životní úroveň než u nás. My furt proti Rusku děláme nějaké sankce, ale životní úroveň v Rusku je dneska lepší, jak tady. Jak je to možný? A přitom Rusko válčí a válčí s Evropou. De facto. Ano, oni říkají, že válčí s 50 státy. Ano. To říkal Lavrov. Ale nejvyšší paradox. Jágr namísto toho, teď to beru podle sebe, že kdyby řekl za prvé, já potřebuju brankáře a do sportu se politika nemá montovat, já si stojím za tím brankářem. U normálních lidí by ten Jarda Jágr hrozně stoupnul. Jenomže se tam objevila partička nějaký, říkali si haldaři. Já jsem se ptal jednoho našeho známého, který je fanda hokeje, ano. A on říká, jsem o nich v životě neslyšel, který, a dokonce vyslovil domněnku, že se jedná o sluníčkáře, který vznikl jenom kvůli tomu. Kvůli tady tomu problému v uvozovkách. Zkrátka ano. A dobře, ten Jarda se podělal. A toho Huráčka vyhodil. A teď si představ, druhý den po něm šáhnul hokejový klub z Frankfurtu, třetí den už za ně chytal. No, a tam je to v pořádku. V Německu. To je v Německu, tam je to v pořádku. Tak mi vysvětlí, kde to teda ten problém je. Můžeme říct, že ten problém je v naší posranosti. Oblavuji se za to slovo. Ale vlastně se to jinak tady nedá říct. Technikus. Nicméně, víš, na z druhé strany se Jardovi ani moc nedivím. Protože on kdyby řekl to, co si řekl ty, já toho Huráčka potřebuju, já ho chci a politika nepatří do sportu, tak věř tomu, že druhý den by tam měl hygienu, třetí den by přišla komise ledového hokeje, já nevím, že tam má drogy, doping, nebo že porušil nějaký směrnice, a v podstatě by to skončilo tím, že by stejně Huráček odešel a Rytíři Kladno by taky mohli spadnout do krajské ligy. A nebo úplně skončit. Protože sport je politika. Je to zoufalý. To samý. Jirka Kobza napsal článek o tom střelci. Ale on nemluvil o tom střelci, on jenom mluvil v souvislosti s tím střelcem, s tím vrahem, s tou zrůdou, že
ta současné školství, inkluzivní školství, vychovává z těch lidí v podstatě méně hodnotné lidi, nevzdělané lidi. Jo? No, teď, já jsem si, to, co napsal, bylo pravdivý. Teď se proti tomu ozvala rektorka filozofické fakulty, že na něj dává trestní oznámení. Přitom on proti té filozofické fakultě neřekl ani jedno jediné slovo. On řekl mi po školství jako takovým. A kdyby někdo měl se mohl přejít dočený podle mýho, tak by to měla být, by měl být rektor, nebo já nevím, že rektorka, jak je teďka všeobecným zvykem, pedagogické fakulty. Ale filozofické fakulty nevím. Tak on se taky ten Jirka Kobza omluvil, aby ne... No a jak to dopadlo? No, paní rektorka řekla, no, nám ta omluva nestačí, my ho stejně dáme policii a bude trestně stíhaný. No samozřejmě, protože Jirku Kobzu potřebujou politicky znemožnit. Na druhou stranu, řeknu ti to asi takhle. Bavil jsem se nedávno s jedním Arménem. Turecko-arménský problém je problém staletý. A on mi řekl jednu takovou zajímavou věc. Víš, záleží, z jakého pohledu se na to koukáš. Teď mi začal vykládat o historii velkého turanu, jak ty Turci vlastně, z čeho vycházejí, z jejich pověstí, které jsou šílený teda mezi náma, jo, to já se ani nedivím, že dělají ty muslimové to, co dělají v Evropě, protože když si vemeš jejich pohádky a jejich tradice, tak to jsou uřezané hlavy, ruce. Muslimsky. Jo? To, ano. No, ale to není jenom muslimsky, to je i turecký. Bacha. To jsou taky muslimové. Jo, ale oni to mají ještě hloubš. Jo, tyhle to. Je otázka, co z čeho bylo kam implementováno. A říkal, víš, jako z pohledu, to, co je z našeho pohledu špatně, protože my se bráníme jim, ty naši hrdinové, kteří nás brání, kteří brání vstupu těch, tak vlastně pro Turky jsou teroristi. A teď jsme u toho. Ten, komu záleží na tomhle státě, komu záleží na tradicích, komu záleží na tom, aby náš národ se rozvíjel, aby existoval, aby tady byla kontinuita kulturní, kontinuita i demografická, aby jsme to byli my, naše děti, a ne někdo přistěhovalecký, tak na to kouká z jednoho hlediska. Ten, kdo zastává ideologii multikulturalismu, kdo je přesvědčený, že obohacovači jsou to nejlepší, co Evropa může dostat, že lidi, kteří jsou vykořeněni ze svých tradic, jsou to nejsprávnější, co tady může v Evropě pracovat, tak ten je na druhé straně. A to, co je pro multikulturalistu svaté, tak pro nás je nebezpečné, protože nás, tyhle ty lidi, vlastně vytlačují ze životního prostoru. Oni nám vlastně brání v rozvoji, oni nám brání v existenci. Oni nás ničí. No, teď to bylo vidět na těch demonstracích na západě těch muslimů, teďka na Vánoce, před Vánocem a na Silvestra, že tato země je naše a Belgičani vypadněte Bruselu, tam byly ty nápisy v angličtině tedy. To sami řvali na Němce v tom Neukölnu, aby vypadli z tý, že to je jejich země, a Evropani se nebránějí. Ale, Ivane, Evropa, já jsem se teďka, to je další téma, jo, ale velmi důležitý, já bych to rád stihnul. Protože máme hodně dotazů. Prosím tebe, jakmile, já se nechci bavit o tom střílení 21., ale já jsem hned ten den říkal, a teď se zvedne šílený masivní útok proti zbrojním průkazům a proti držení zbraní. A je to tady. Ano. Paradox, Česká republika, jsem se dočetl od nějakého komentátora Reflexu nebo Respektu, nebo já nevím čeho, je paradox,
že u nás jako jediná země Evropské unie máme v zákonech, že dovolujeme při pořízení zbraně z důvodu osobní ochrany a ochrany majetku. Všude v Evropě, jenom tam v západní, se ty zbraně povolujou. Když je člověk členem střeleckého klubu, tak může mít nějakou tu brokovnici na, na ten trap, nebo na ten skýt, nebo já nevím co. Loveckou pušku může mít, když je myslivec. Nikde se tam nepsal ten člověk, nesmí dávat na svoji osobní ochranu. A tak se stane, že v tom Neukölnu, kde pobíhali, tam teda už Němci jako nejsou, ty utíkají od tamtud, ale v těch západních městech pobíhají zcela neozbrojení lidi, kteří jsou trestáni třeba jako Velké Británii, za nedovolené ozbrojování tím, že máš šroubovák vevnitř v autě a nemáš ho v kufru. Takže to už je trestný čin, nedovolené ozbrojování. A oni tam běhají a normálně si o Silvestru a to střílejí pistolkama a samopalama. Tyhle obohacovači. A to je v pořádku. A to je v pořádku. Takže tady nám, co tomu říkáš, že chtějí teďka ozbrojit i Čechy? No, odzbrojit. Odzbrojit, samozřejmě. Protože ten trend, sám si ho popsal, a to už je několik desetiletí ten trend, v podstatě veškeré ty akce, které tady probíhaly, ať už to bylo proti islámu a proti islamizaci, tady bylo spousta... Těch spolu neislámu. No, no, to byla ta... Ten Konvička to měl. Ale nejenom Konvička, to tady bylo víc. Protože to jsou lidi, kteří dokáží predikovat ten vývoj, ke kterému to spěje, a říkali to nahlas. A v té době se s tím dalo ještě něco dělat. A dneska je už zakázáno i to, protože evidentně vidět, že Evropan jako takovej nemá právo pokračovat, to znamená žít. Jo? Akorát jde to salámovou metodou, no, aby to většině lidí nedošlo. Vem si, co byly loni ty nepokoje ve Francii. Normálně na internetu byly vidět ty obohacovači si to natáčeli, jak tam podpalovali auta, a vyběh chlapík, který prostě v nájemním bytě, jediný jeho majetek byl auto, který se mu snažili podpálit, tak šel bránit auto, tak mu mačetou usekli v obě ruce, v zápěstí. A teď si ho natáčili, jak tam krvácí ven, on si první pomoc nemůže dát, no, protože když nemáš ruce, tak si to nezastavíš. A tancovali nad ním a natáčeli si ho, jak on tam umírá. A to je v pořádku. Ano. Protože to byl bílej Francouz. Jo? Mám v hlavě spoustu příběhů, jak člověk muslimského vyznání, turkického původu, žil v komunitě křesťanské, arménské, pak mu hráblo v kouli a sousedovi, se kterým se normálně setkával, normálně se spolu prostě stýkali, tak jeho syn prostě něco proti němu, nevím, tak ho sebral a hřebík mu zatloukl tady mezi oči. Zabil ho, to dítě. Obrovský zepětí, přijel soud, to bylo v Azerbajdžánu, takže přijel z Baku soud, na místě ho odsoudili, no ale za půl roku zjistili, že soudci dostali uplateček, bylo druhé jednání a on byl propuštěný na svobodu. No to nechodí daleko. Já jsem čet tady minulý týden, nebo snad tenhle ten Sklatovskýho deníku případ, ano, u soudu, kdy si nějaký 56-letý chlap objednal taxík a on přijel ten taxík na určitou hodinu a oni se tam vyvalili 35-letý a 37 nebo tak nějak
mezi 30 a 40 lety, no. Dva Ukrajinci nalití. Byly tam jména napsané v tom krátkém deníku. No a ty se do toho taxíka chtěli naspat toho chlapa odstrčit. No tak on řekl, ne, já jsem si ho zavolal ten taxík, tak já se s ním pojedu. Zkrátka oni ho skopali, zbili, kopali ho do hlavy, až mu praskla lebka. Jo, a pak se vrhli na to taxikáři, ten radši ujel a zavolal mobilem policii městskou. No ta tam přijela a toho chlapa teda vzala do nemocnice. Byl soud a ti Ukrajinci slíbili, chudáci, takový nešťastní byli, že oni zaplatí léčení a zaplatí mu bolestný a odešli od soudu bez trestu. No. Kdyby to nebyli Ukrajinci a byli to Češi, tak tam se to taky let. By takhle odešli bez soudu. Let. To je 9 let, protože to bylo v organizované skupině. Těžké ublížení na zdraví, to je kolem 9 let. Tak proč to teda takhle? To je přesně to, jak jsme se bavili na začátku, proč já jsem ztratil veškeré zbytky iluzí o tomhle státě. Tak. Protože nefunguje tady vůbec nic. Ne, ono to funguje naprosto přesně tak, jak to fungovat má. Jak to má, to znamená proti nám. Tak. Protože tady máme vyměněný obyvatelstvo. Máme dva možné pohledy. Buď jsme demokracie, a potom je normální, jak říkali otcové zakladatelé, že demokracie je tam, kde nad postelí muže visí puška, anebo tady není demokracie, a pak jde o to, aby otroci se nemohli postavit svému pánu, tak nesmí být ozbrojeni a nesmí umět se bránit. Ano, proto byly zrušeny armády. A udělejme si obrázek každý. Ano, sám. Ano, ano. Ano, je to ten rok a teďka do toho máme ještě 7 minut do toho nového roku 2024. Myslíš si, že se to tady zlepší nebo ještě zhorší? Jenom tvůj takový soukromý odhad, jestli ten rok 2024 bude lepší nebo horší? Co se týče ekonomické situace, jednoznačně horší, protože platí balíček. Že jo? Já ti to řeknu takhle. Víš, že se zlevnil plyn? Velkoobchodní cena plynu. Já jsem to nepocítil. Velkoobchodní cena výrazně poklesla. Ale já to nepocítil. Proč? Protože maloobchodní cenu ti dodává někdo, kdo má monopol, teda A a za B. Proč spadla? Protože velcí odběratelé plynu přestali fungovat, přestali existovat. Nemáme Vítkovické železárny, ano. Nemáme cihelny, končí hutě, končí veškeré hutě. Chtějí skončit hutě na Ostravsku? No, to říkám, železárny. No, to, ne, ano. Jo, a nejsou jenom na Ostravsku. Sklárny. To všechno končí, protože ty energie jsou natolik drahé, že už nejsme konkurenceschopní. No. Takže tyhle ty velkoodběratelé končí, no a tím pádem ta cena jde velkoobchodní dolů. Ale nás si třeba okrádat, že? Ano. Protože tady jsou nějaké monopoly a ti, kteří na to dohlížejí, tak nemají zájem na tom, aby my jsme se měli dobře, ale naopak, aby se měli dobře ti, kteří odsaď vytahují zisky. A ten rok 24 na jednu stranu bude lepší, ale na jednu stranu bude horší. Všechny tyhle ty procesy, tak jak jsou rozběhnutý, tak budou ještě pokračovat. Takže budou nás ještě víc okrádat. Budeme mít ještě dražší jídlo. Začne být nedostatek toho, co se pěstuje u nás. Ale na druhou stranu ten nedostatek bude způsobovaný taky tím, že ten systém se začne hroutit. Koukni se do Německa. V Německu už je třetí den obrovské povstání. Jsou zablokované silnice. Říkají tomu generální stávka. V podstatě je to generální stávka. V Berlíně jsou čtvrti a oblasti, kde už Lidl je prázdnej, že mají prázdný regály, protože se tam ty nákladňáky nedostanou. Ano. A je tam podpora z Polska, je tam podpora z Dánska,
je tam podpora z Holandska a u nás se o tom mlčí. Je tam podpora z Belgie. No. Ale u nás se o tom mlčí, aby nedej bože... Tam nepřijeli někdo z Čech. Tam nepřijel někdo z Čech a nechtěl to náhodou přenést i sem. Ano, ano, ano. A Německo, které vládne Evropské unii, dobře, ve spolupráci s Francií, ale furt si myslím, že ty první housle hraje Německo, se začíná hroutit. No ano, tam to vypadá na pád vlády. A co to znamená? Podpora Ukrajiny bude? Nebude? Zatím se všechno tlačí do Ukrajiny, protože se vykřikuje v médiích, jenom nezapomeňte na Ukrajinu, protože Rus se pohne. Ale Rus se už pohnul. On jde. Sice pomalu, zatím hodně pomalu, ale už se pohnul. Já nevěřím, že by se pohnul za hranice Ukrajiny. Ale i kdyby se pohnul za hranice Ukrajiny, víš, jaký je rozdíl mezi obráncem a dobyvatelem? Ten, kdo brání svoji vlast, kdo ano. brání svoji rodinu, tak je ochoten nasadit i svůj vlastní ano. život, ano. protože mu jde o jeho vlast, o jeho potomky, jde o jeho budoucnost, protože jeho budoucnost je v jeho dětech, v jeho vnucích. Žoldák bojuje proto, aby si vydělal peníze. A přežil. No, samozřejmě. Chci si ty peníze vydělat proto, abych si je mohl užít. A ne, aby mě sežrala inflace, nebo mě někdo zapomněl vyplatit. Takže ta motivace je úplně odlišná. Takže pokud ruská vojska dojdou do Lvova, což je v podstatě hranice ruského impéria, i když může ta hranice je kousek dál, ještě se můžeme bavit o varšavské gubernii ruského impéria. Ano, byla takže, tam. Jo, ale... Asi na tu stranu Polsko sahalo za Pilsudského až k Moskvě. No, bylo období, kdy vládli v Moskvě. A vládli tam v Moskvě, ano. No, pár let tam vládli, až se zase bojaři dali dohromady a vyhnali Poláky. Takže ono, tam ty vzájemné vztahy jsou v podstatě jako naše vztahy s Němcema, historicky, ale historicky ruské vojsko, nebo sovětská armáda, vždycky došla tam, odkud přišel ten nápad vyrazit do Ruska a pak se stáhla zpátky na svoje historické území, protože oni nejsou dobyvatele. Oni kdyby obsadili a dlouhodobě drželi to obsazené území, tak by tam museli držet okupační armádu a já nevím co, a měli by furt vnitřní problémy. Proč by to dělali? Jim stačilo, když tam byly vlády, které byly ochotny spolupracovat. A když se koukneme na doktrínu Rjabkova, která stála na začátku zahájení té aktivní fáze speciální vojenské operace, tam je denacifikace a demilitarizace Ukrajiny. Ano, to je aby byla provedena denacifikace, tak jak oni to mají v povinnostech ze zakládacích dokumentů Organizace spojených národů. A na základě výsledku postupivského jednání. Ano. To se tam taky mluvilo. Tak. Tak možná budou nuceni dojít až do toho Berlína nebo do toho Bonu, protože Evropská unie svojí nesmyslnou politikou sem natáhla Ukrajince, kteří jsou nositelé tohleto nacistické ideologie a prostě provedou denacifikaci. Jim nejde o to obsadit tady. Naopak, oni budou rádi spolupracovat s Evropou, protože i když dneska Evropa je slušně řečeno na kolenou, já bych použil sice jiný slovo, ale vysíláme, takže přestože je na kolenou, tak furt má nějaký potenciál, který při vzájemně výhodných, ještě jednou to řeknu, vzájemně výhodných vztahů je pro Rusko, proč s náma nespolupracovat, když budeme plnit závazky, které jsme podepsali. Pán, já pán, ty pán. Tak, rovný já pán, ty pán, ano. A žení posluchači, my si teď s Ivanem, já si dám cigaretu, Ivan si dá něco k pití,
A ve čtvrt na devět se budeme věnovat. Mám tady ještě jedno téma, který jsme neprobrali. A potom vašim otázkám, kterých tady těch jsme slušili dost. Takže my si děláme do čtvrt na devět tu přestávku. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, ahoj. Ahoj, krásný dobrý večer ještě jednou všem, co nás poslouchají. A já jsem ještě slíbil jeden ten problém. V současné době se objevuje tu a tam i mezi lidmi, kteří jsou mediálně známí, ano, názory, které jsou v rozporu s oficiálně posazovaným názorem vládním. Ano. Mám teď na mysli Jakuba Wagnera. Rybáře, který napsal jenom to, co je pravda. A jak se proti němu zvrhla šílená nenávist těch Liptgardů a sluníčkářů a neziskovkářů. Víš, to máš tak. Dokud Jakub běhal jenom po teplých mořích a oceánech a ukazoval piraně a podobné rybičky, tak nebyl škodná, věnoval se tématu, které prostě nejsou politicky závažné, tak ho nechali žít. V okamžiku, kdy se dotknul téma, které je svým způsobem tabu, ano, tak okamžitě se proti němu vrhla vlna. Byť v podstatě to, co se stalo tobě, co se stalo Pepovi Skálovi, co se stalo mně, ano, je v podstatě o tom, že my jsme sice taky říkali pravdu, říkali jsme jenom to, co jsme viděli, to, co jsme zažili, to, co z našich v podstatě vzpomínek a schopností, které máme, co máme naučené ze školy a ze života, ale je to v rozporu s tím, co chce tady momentálně ti, co jsou u moci, dosáhnout. Tak vidíš, tak prostě sice v ústech demokracii, ale v rukách totalita. Totalita. A já bych řekl, že to je ještě horší než totalita. Jo? Je to tak, protože oni totiž si mysleli, že nám zavřou hubu. Tím, že nám hrozí ten kriminál. Ano. Ale já jsem si říkal, já se jim přece nepoddám. Já přece nepřestanu vysílat, nepřestanu tady zpovídat hosty. Teď to bych jenom udělal, kdybych se na to vykašlal. Ve svým věku už bych na to měl právo. Tak bys si přestal vážit sám sebe. Ale co za prvé a za druhý, udělal bych jim radost. Ano. Jim a jim podobně. Já jsem říkal, to v žádném případě neudělám. A oni v té radosti by tě ještě víc zadupali do asfaltu, protože by viděli, že mají nad tebou moc a protože oni vládnou silou a sila je pro ně všechno, alfa i omega, takže když ustoupíš a dáš té síle možnost se projevit, tak oni ji použijí. Teď se vem, já jdu v pondělí znova na výslech. No. Jo? No. Na událost, která je 5 let stará, kvůli které mě před zhruba 3 roky sebrali a 2,5 měsíce drželi ve věznici, tak teď jdu znova na výslech. No, je to mnohá. My jsme byli souzeni za více jak 2 roky starý pořad. Ano. Protože oni hledali něco proti nám. Tak, co by se mohlo hodit. Použít. A použít, je tak. To tak. Jako, promiň, ještě než půjdeme dál, přišla mi jedna zpráva teď konc, a totiž, že současný místopředseda slovenského parlamentu Luboš Blaha, ano, on ne, ale jeho žena porodila mu 3. dítě. Takže já Lubušovi gratuluju. On tu zprávu doložil takovým krásným a bohužel i mojí praxí ověřeným, řekněme, vtipem. Říká, no když se ti narodí 1. dítě a vyplivne dudlík, tak ten sebereš, 2 hodiny ho vyvařuješ, dezinfikuješ a pak to tomu dítěti vrátíš. Když se ti narodí 2. dítě, tak ho sebereš, očistíš, olízneš a dítě ti vrátíš. A když se narodí 3., tak to necháš olíznout čoklovi a hned mu to strčíš do pusy.
Já mám přislíbeno od Luboše Blahy, že k nám vystoupí a furt se k tomu nemůžu nějak ho tam dokopat. Takže já budu muset přes Pepika Skálu, to je jeho kamarád. Určitě zatlačit. Zatlačit, protože bych si s ním rád popovídal. Já si myslím, že Luboš Blaha je člověk, který se nebojí a ten boj proti Čaputovi, ten je úžasný. A proto taky ho ta Čaputka nenávidí, že jo? Proto taky ho nechtěli nechat jít do vlády. Já mu to nepřeju, to, co teď řeknu, ale mám pocit, že za rok bude Luboš nejodvolávanější místopředseda parlamentu v historii Slovenské republiky. Protože už byly na ně udělané dva pokusy a teď už zase dělají třetí, takže on opravdu vadí. Tak vážení posluchači, to byla ta věc, kterou jsem chtěl probrat, tady Jakuba Wagnera, a Ivan tady vzpomenul Luboše Blahu. A teď už jdeme na vaše dotazy a jejich tady, podívejte, kolik tady je. Ježiši. Takže samozřejmě mezi nimi jsou ty, které jsem zablokoval z různých důvodů, že třeba uráželi a tak dále. Tak ty ne. Tady. Dobrý večer. Dnes už, myslím, je stále více těžší i ta úloha prarodičů. Jsou dehonestovaní v médiích a ve školách, dětskám vymývají mozek, tak to vzlížení prarodičům je slabší, píše Maria z Karviné. Ano, je to v podstatě to, co jsme říkali, protože to je to, co vlastně tvoří národ národem, ten vztah mezi prarodiči a dětmi, a proto oni na to útočí, proto to likvidují. Tyhle ty pokusy, když chodili moji vnuci a vnučky do školy, tak ty pokusy tam byly taky, dneska už jsou dospělí, tak já jsem to řešil tím, že jsem jim to vysvětloval. Mm-hmm. Já jsem si s nima hodně povídal. A nejenom to, my jsme třeba se sebrali a jeli jsme na 30-kilometrový výlet s malýma dětma na kole, pak jsme seděli a já jim vyprávěl historii, vyprávěl jsem jim zkušenosti, vyprávěl jsem jim o životě a o všem, co by je mělo zajímat, a hlavně jsem jim říkal, že já jsem vyrůstal v době, kdy jsme si doma mohli něco povídat, ale ve škole jsem o tom nesměl mluvit, protože by nás za to perzekuovali. A to se mě učil už tehdy, že něco podobného nás tady bude čekat. Je to tady. Je to na lidech. Je to ještě horší, protože tím, že do dětí se tlačí jako normální, že čumějí do obrazovky, ať už je to laptop nebo mobil, tak oni zírají do obrazovky a normální komunikace mezi lidma je chybí, oni to pak neumí komunikovat. Ano, neumí. To je potom šílené. Dobrý večer. Dnes jsem četl, že chce Biden na Ukrajinu posílat kazetovou munici. Taky jsem četl, že se na Ukrajině objevila česká kazetová munice. Nemůže to být tak, že když se povinně likvidovala, odevzdali jsme ji Američanům a oni ji nezlikvidovali, ale teď ji posílají na Ukrajinu. Ale je to na České republice, píše Pepa z Ostravy. Ne. Právě to je ten průser, že Česká republika podepsala tu Ženevskou konvenci a tu munici měla zlikvidovat a nezlikvidovala. A Američani, teda Spojené státy, myslím, že Kanada, nevím, jestli Anglie, ale ani Ruská federace to nepodepsali. A ona, ta likvidace, může probíhat tím způsobem, že se předá někomu jako k likvidaci, to znamená, když se předala jako k likvidaci Spojeným státům, které nepodepsali dohodu, tak oni ji zlikvidovali tím, že ji použili na Ukrajině. Jistě, ale tato, o čem hovoříme, tak to bylo evidentně zjištěné, že to bylo českého původu. Jo. Proto ta Rada bezpečnosti. Ano. Ale jinak je to, víš, Ivane, co je zajímavý, Vrbětice. Jak je to dlouho? A nic o nich nevíme. Najednou to usnulo, jako by nebyli. Jak nevíme? Jako díky Vrběticům sebrali mě. Takže to už jsou 3 roky vlastně budou teďkonc. To budou 3 roky, co se týká Vrbětic. A o Vrběticích víme krásné věci, že tam vybouchla munice, která tam nebyla,
A víme taky, že se našla v Sýrii munice, která papírově vybouchla. A víme taky, a to bylo i u nás v médiích, že nejdřív vybouch jedenkrát, jeden sklad, jedna muničák, pak to hlídali policie a vojáci a za měsíc na to bouchnul druhý sklad. No, protože se zjistilo, že vybouch špatný, že papírově to... Ano, jasně. Papír snese všechno. Papír snese všechno a český člověk sežere všechno. Tak další dotaz. Dobře, že pánové, o co na ukropí jde, netřeba opakovat. UK je dvě maslomy, beranidlo a polygon v boji proti Ruské federaci. Ano. Teď to tam vypadá jako třetí říše v posledních dnech. Myslím, že dříve nebo později musí investice kolektivního západu do té černé díry skončit, neboť už teď je jasné, že očekávání pro strýčka sama a jeho kolonie EU jako na volném trhu nedopadly. Zkrátka, dělníci najatí na zbourání Ruska úkol nesplní, nemají na to. Dotaz zní, jak dlouho ta agonie ještě může trvat. Zdraví Jiří Oborný, SPD Třebíč. Určitě rok 24 to trvat bude. V jaké fázi, jak dlouho a jak intenzivně, to je ve hvězdách, protože, jak správně řekl, jak bude to trvat tak dlouho, dokud budou peníze, a ty peníze budou tak dlouho, dokud svět bude ty zelené papírky podporovat svým zbožím. Protože Američani vytlačejí papírky, které nemají žádnou hodnotu, pošlou do světa a svět z jásutem sebere papírky, tak jako když si černoši brali korálky a dávají za to věci, které jsou hodnotné. A protože, co vím z posledních grafů, tak BRICS v podstatě už se vyrovnal G7 a jeho tendence je růst, když to u G7 je pád. Je pravda, že ještě v BRICSu sem tam něco projde přes dolary. Nicméně, myslím, že koncem prosince se chlubili Rusové s Číňanama, že veškerý svůj vzájemný obchod už pokryli v jánech a v rublech, takže tam to šlo bez zelených papírků. Takže ty papírky, jako nejsou, když nebudou ničím podloženy, tak samozřejmě jsou k ničemu, protože s tím zeleným papírkem si může Zelenský akorát vytapetovat záchod. No a ono to je o to horší, právě proto já si myslím, že tenhle ten letošní rok bude velmi rozhodující, protože v americkém kongresu už stále více a více sílí hlasy, že peníze určené na Ukrajinu docházejí a že nebudou, protože nesplňují, jak to tam Pepa píše, to zadání nesplnili. A dokonce to řekl nějaký státní tajemník, nebo kdo to tam řekl, že Zelenský nesplnil úkol, který splnit měl. Úkol, který mu byl zadán, bylo obsadit Krym, aby na Krymu mohla vzniknout námořní a letecká základna Spojených států amerických. To je úkol, který nesplnil. A nesplní. Nicméně, úkol druhý je maximálním způsobem vyčerpat Rusko. To znamená bušit do Ruska takovým způsobem, aby museli věnovat svoje prostředky na vedení války. Proto se válčí do posledního Ukrajince. Jo? Protože každý náboj něco stojí, každý dron něco stojí, každá raketa něco stojí. A to jsou peníze, to je práce lidí, to je materiál, který prostě nějakým způsobem se musí vyrobit. To znamená, když se to věnuje válečnictví, tak to nemůže se věnovat, já nevím, spotřebnímu zboží, nemůže storit na výzkum, na vývoj a další věci. A Rusové mají na svém území spoustu úkolů, které potřebují dělat, kam mají co investovat. Oni potřebují postavit tisíce kilometrů železnic, oni potřebují osídlit a industrializovat obrovské tisíce kilometrů čtverečních území. Oni mají ve svých vlastních hranicích tolik investičních možností. Oni nepotřebují expandovat ven, když to vezmeme surově jenom z toho ekonomického pohledu.
Naopak, oni budou všechno, rádi, protože to je největší země světa. A naopak, oni rádi budou pomáhat, když bude někdo investovat u nich, protože tenhle ten rozvoj bude rychlejší. Severní mořská cesta potřebuje vytvořit na pobřeží Severního ledového oceánu další přístavy. Tam jsou obrovský zdroje, které jsou nevyužitý, které tam leží ledem a které se můžou pustit do světa. Ale to zatím by nad tím stál ruský stát. A to je to, co nad národním korporacím vadí. Jdeme dál. Ještě jeden poslední, ten já jsem tady měl odbor, a bude tady znova příští týden, tady bude pan Jaroslav Štefec, mm-hmm. a budeme se bavit nejen o tom, jak tu vývoj války na Ukrajině, protože to je vojenský analytik, ale i, a to je ještě moje otázka na tebe, já jsem to zapomněl, jak se díváš na konflikt izraelsko-palestinský? Izraelsko-palestinský konflikt je, když to řeknu hnusně, je to zametání stop. Problém číslo jedna. Izrael, když vznikl jako stát Izrael, všechny ostatní muslimské státy, které jsou okolí, prohlásili, že naženou je jako Izraelce, že naženou do Středozemního moře. Několikrát se o to pokusili. Sedmidenní válka, ano, a tak dále. Pak rozhodnutím Rady OSN bylo řečeno, že bude stát Izrael a bude stát Palestina, aby se ty Palestinci necítili ukřivděni, že byli vyhnáni z nějakého území. A to, co je dneska to pásmo Gazu, tak tam měl vzniknout stát Palestina. Za Jásera Arafata, který splňoval všechny, řekněme, podmínky definice teroristy, ano, na rozdíl od největšího teroristy České republiky, který sedí vedle tebe, tak on začal opravdu vytvářet palestinský stát, strukturu státní. Jo, to máš spoustu věcí, tam se ty lidi musí vzdělat, naučit, musíš vytvořit strukturu řízení státu jako takového. Začal na tom dělat. Někomu se to nelíbilo, tak ten někdo podpořil vznik organizace, která se jmenuje Hamas, a která organizaci pro osvobození Palestiny, která stála za Arafatem, v podstatě zlikvidoval. Vojensky, politicky. A zlikvidovali i samotného Arafata, no, protože z největší pravděpodobností byl ve Francii otráven. Mhm. A tím pádem ten vývoj Palestiny jako státu byl zastaven a z pásma Gazy se stalo vyloženě hnízdo, odkud se rekrutovali nejtvrdší teroristé. Z pásma Gazy se rekrutovali desetileté, dvanáctileté děti, které si oblékly vestu plnou výbušnin a šli se odpálit do autobusu. Jejich rodina na ně byla hrdá, matky těle těch chlapců se tím chlubily, co jejich děti udělali. Fotky těle těch dětí visely ve školách pásmu Gazy a tyto byly oslavováni jako hrdinové. A rodina, která měla takového syna, tak dostala takové finanční zabezpečení, že prostě si na svoje podmínky mohli začít žít královsky. A pravděpodobně, když to vemu z toho globálního hlediska, říkám pravděpodobně, je to jedna z možností, dostal Izrael za úkol toto zlikvidovat, protože už to začíná ohrožovat nejenom Evropu, kam v těch hordách, které jsem ženou, tak jsou i rekruti z tohletoho pásma, z této školy. Takže ohrožují ne Evropu, ale pravděpodobně se i objevují někde, kde se objevovat nemají. Takže dostali za úkol pásmo Gazy zlikvidovat. Bohužel vidím to tak, že pásmo Gazy bude následovat
osud Katarů, což byla křesťanská sekta na jihu Francie, kde se rozhodl papež, že Katary prostě zlikviduje, protože jsou z nějakého důvodu nebezpeční, takže vyhlásil proti jim křížovou výpravu. Ano. A když se velitel vojsk ptal kardinála, který tam byl jako zástupce papeže, jak má poznat, kdo je Katar a kdo je normální obyvatel dobitého města, tak mu kardinál odpověděl, pobíte je všechny, on si tu pánbu probere. Ano. Takže mám obavy, že tohleto je naplánovaný osud, který čeká Palestinu. A ať si to lidé přiberou, jak chtějí, uvědomte si, že Palestince nechce nikdo, ani islámské státy. Ne. Nechce je Egypt, ne. Nechce je Jordánsko, ano, ano. Protože všichni se bojí toho, že tyhle ty lidi jim tam udělají převrat, ano. A v podstatě tam zavedou tvrdý, v podstatě totalitní náboženský systém toho nejhoršího ražení. Takže... To je pravda, co říkáš, protože prezident Egypta, já nevím, jestli je to premiér nebo prezident Sisi, prohlásil, že tam nepustí jednoho jediného, ano. Jediného ano. Palestince, ale že jestli se jich tam nashromáždí hodně, takže je pošle do Evropy. No. To sami udělal jordánský král a ještě to udělal jeden z těch menších států, nějaký ten ajatolách nebo to. Mm-hmm. Takže ano, oni nechtějí Palestince na svým vlastním území. Ten Sisi to obvinoval tak, že nechtějí, aby se jim rozbujel terorismus v Egyptě. No přesně tak. Ano. A teď se vím, že tyhle ty lidi, 2,5 milionu lidí, s touhletou výchovou, s touhletou indoktrinací toho nejhorší varianty islámského násilí, džihádu, že vtrhnou do Evropy. No právě. Do Evropy, která je teď momentálně ještě víc odzbrojována. Když v podstatě prostřednictvím takzvané podpory Ukrajiny jsme provedli to, že jsme se zbavili veškerých zbraní, které tady byly, veškeré munice a teď jsme ještě bezbraně, jsme v podstatě bezbraní. A teď ještě se máme zbavovat toho, co máme doma? To zůstaneme jako nahý proti těm nejlépe vycvičeným zabijákům, jaký na světě jsou. A to jsou jednotlivci, který působí takzvaně osamělí veci. Oni nevchodí. Tyhle ty teroristi, tyhle ty palestinci, to jsou jednotlivci, jak si říkal, zopásá se a přijde do metra. No. Jdeme dál. Mám z toho strach. Zdraví vás oba. Otázka zní, je pravda, a jestli o tom něco víte, že NATO uspořádá ve východní Evropě zkoušku na rozsáhlou válku s Ruskem. Prvních 6 měsíců tohoto roku má být zahájeno několik cvičení. V polovině ledna to má proběhnout v Lotyšsku cvičení pod názvem Winter 24. Děkuji za pěkný pořad, Ivo od Třebíče. Já jsem to taky slyšel a taky jsem četl, že prvních půl roku budou probíhat celá řada cvičení v tom Lotyšsku. Nejenom v Lotyšsku, ono to probíhá i v Polsku, ano, v podstatě ve všech pobaltských zemích. Součástí těchto cvičení jsou i v podstatě prověrky logistických řetězců, to znamená masivní přesun vojsk z Německa do východního Polska. Námořnictvo se do toho má, letectvo, ano. Je to opravdu komplexní cvičení. Když to porovnáme s cvičeními, které už proběhly, tak o jednom cvičení lidé, kteří trošku rozumí válečnictví, tak můžeme říct, že jedno z těch cvičení už bylo opravdu plánované jako zahájení pozemní vojenské operace směrem na území Běloruska. Nakonec k němu nedošlo a to cvičení opravdu to bylo pro zelené mozky, mám-li to říct tímhletím způsobem, to bylo jednoznačné, protože první 3-4 dny to šlo jak po drátkách a pak najednou došlo k nějaké změně a oni nevěděli, co mají dělat.
pak došlo k tomu, že myslím, že to byla norská válečná loď, se trefila do tankeru, jo, protože se honem rychle vymýšlelo, co budou dělat. Potopila se. Hmm. Ale protože v tom okamžiku prostě najednou nebyl program pro ty vojska, které tam byly, a ta válka, která měla asi bejt, tak nebyla. Takže se honem rychle hledal náplň, aby se to zakamuflovalo, aby i těm vojákům nedošlo, že prostě. No, protože oni tam tehdy, to mělo být tak, že tam měla být barevná revoluce v Bělorusku. A ona neprošla. A on Lukašenko ji nepovolil, že jo, on ji potlačil. No, takže oni tam nemohli nikomu pomoct. Tak. Tak, další. Dobrý večer, přátelé. Já rozhodně nikomu žádnou válku nevyhlašuji. Stydím se za vládu, pošpinili naši historii, poplivali jméno našich předků. Nestydí se prohlašovat, že svobodová dělostřelecká jednotka vyjela po 80 letech do zóny bojů. To je nechutnost, která je neomluvitelná. Neměli by zapomínat, že Ludvík Svoboda bojoval po boku Rudé armády, a taky na to, že jeho jméno bylo Ludvík Ivanovič. To, co předvádí, je ubohost. Pánové, do nového roku zdar a sílu, píše Katarina Benké. Káčo, děkujeme za přání. Sypu si popel na hlavu. Ona mi točí, že i vynadala. A co se týká tohoto, chtěl bych říct, že došlo ještě k jedné události, o které se nemluví, a to, že předseda slovenské vlády s členy parlamentu šli se poklonit na hrob včera Gustáva Husáka, protože, vážení přátelé, to, co dneska vlastně přichází k moci, jsou Husákovo děti. A dokonce tam Fico prohlásil, že všechno, co Slovensko využívá, dnes tak je dílem Husáka. To tam prohlásil, ano. Taky se mohli zbláznit. No. A co se týká odkazu Ludvíka Svobody, já na vlastní oči jsem viděl pohřeb. A dneska můžu porovnávat. A to, co tenkrát probíhalo v ulicích Prahy, to nebyla papalášská, to nebylo papalášské představení. To národ si vzal dovolenou a šel se rozloučit, můžeme říct, s milovaným prezidentem, kterého si vážil a který byl hrdina, který něco pro naši republiku udělal. A uzavřu to tím způsobem, že ať si kdo chce, co chce, říká, ale současná vláda, nevím, jestli de jure, ale de facto se hlásí k odkazu protektorátu Böhmen und Mähren se všemi důsledky. Takže výkřiky typu dělostřelstvo Svobodovo je absolutně irrelevantní, protože Svobodovo dělostřelectvo bylo dělostřelectvo Československé republiky. Ano. A byl to československý sbor. A vláda Československé republiky má právo se hlásit k odkazu československých jednotek, které byly v Sovětském svazu, a československých jednotek, které válčili z území Velké Británie a v Egyptě. Takže nepleťme si hrušky a jabka. A já jsem přesvědčen, že už to nebude dlouho trvat a vláda Československé republiky opět zaujme své místo na mapě. Tomu nevěřím. Tomu nevěřím, to už nikdy Československo nebude. A nebudu se teďka o tom to, je to na další diskuzi. Je to na velmi dlouhou diskuzi. Tak ty tomu věříš, já jsem přesvědčený o tom, že po čtvrt století samostatnosti České a Slovenské republiky jsme nejlepší kamarádi, ale je nám tak dobře. Já si pamatuju na to, co bylo, ale jinak já řekl, to nechci se bojit, je to na další diskuzi. Ale jenom to, že já jsem ten pohřeb viděl taky na vlastní oči. Byl jsem v Praze, viděl jsem to a můžu to potvrdit, opravdu tam lidi chodili a plakali. Já jsem si vzpomněl na pohřeb
Garrigua Masaryka, Tomáše, a tehdy, a když jsem se teďka, ne teďka, ale během času zkoumal ty historické materiály, fotografie, tak je to skutečně tak, to bylo podobné pohřeb Masaryka a Svobody. Takže jinak já jsem Katče psal na telefonní číslo, co jsem měl uložený k Novému roku a k Vánocům a k Novému roku, ale koukám teďka, že to číslo tam to má už asi pryč a má jiný telefon, tak jsem to psal někomu jinému. A nebo už... Tak jsi to psal jiné, Katce, nebudeme to rozebírat, protože náš Soně bude poslouchat. Nebo ten telefon zkrátka už nemá. Jo, takže... Budu muset na Máš ve svých Kateřinách bordel. Ano. Tak, dobrý večer, pánové. Nejdříve se chci omluvit. Volal jsem předevčírem a zapomněl jsem se představit. Vy vůbec nevíte, co se v Německu děje. Připadám si jako v roce 68, jak u nás. Demonstrace jsou v celém Německu. Všechno, co má nohy a ruce, vaří pro ty traktoristy. Přidala se celá Evropa. Podporující zprávy chodí z Kanady a z Ruska. Poláci přijeli z nákladňáky. Elon Musk volal také organizátorovi. Hranice do Čech jsou nebo byly zavřené. To jsem nevěděl. Tak, policejní šéf stojí také na jejich straně. Přidali se i hasiči. Informujte se a máte možnost se přidat. Demonstrace jdou dál. Dokud nebude celá v ulicích, jako Německo, nemáme šanci. Takové české straničky, to je na nic. Milé pozdravy, píše Milena z Německa. Takže tam k tomu není co dodat. Není co dodat. Už jsme o tom hovořili. Ano. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Dovolte, pane kapele, popřát paní Soně na zítřek dobrou operaci a všechno dobře dopadne. To přeje a určitě také všichni posluchači a hosté Svobodného rádia. Děkuji, s přáním všeho dobrého, Michal 62. Pane Michale, děkuji za přání. Jestli nás Soně poslouchá, nevím. Telefon tam má samozřejmě, z kterého to jde poslouchat, ale každopádně jí to řeknu, protože s ní budu mluvit po té operaci, až se probere tady v sobotu. Dalším. Dobrý večer, pánové. Co se týče toho Německa, viděl jsem krásný billboard traktoristů, kde bylo napsáno Scholz na Sibiř a Putin do Berlína. Ani mi to nebylo k smíchu, spíše mě to uvnitř řálo. Němci se mají daleko lépe než my a podívejte, co dokáží. Nás Aspen odborář Sebestředula určitě generální stávku nevyhlásí. Náš Aspen odborář. Lidé český, na co pro boha čekáte? Díky. Moc výborný pořad, váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. Zase. Já jsem viděl, když už tam, tak jsem viděl, tam je v Německu, v Berlíně, na rozdíl od Prahy, tam je ten sovětský tank pořád vystavený a na tom bylo napsáno Rusové, přijďte nás znova osvobodit. Na tom historickém tanku na konec té války druhého. Ale vím si, no ten paradox. U nás se nejdřív napsal na červeno. Na růžovo. Nebo na růžovo. Pak se vy úplně dal pryč a v Německu to je furt. Nejsme my debilové? No comment. Jdeme dál. Dobrý večer do studia. Já myslím, že Evropská unie je v P. Páteček. Protože je plná muslimů a otázka je, koho si myslíte, že budou poslouchat, Brusel nebo Rusko, třeba s Iránem. Když se armáda zvedne a půjde na východ, přijde problém ze západu, posluchač Zdeněk. No, oni tam ten problém už mají. Tam je zásadní problém a oni se ho snaží rozšířit ten problém samozřejmě na celou Evropu, to zná včetně nás. Co se týká Iránu, ty muslimové, kteří jsou už etablovaní v západním Německu, Irán poslouchat nebudou, protože Irán to jsou Peršani, když to, co je tam, tak to jsou Arabové, tam mezi nima jsou taky rozepře, takže ono je to velmi komplikované.
naše šance je v tom, co nejdřív vypadnout z Evropské unie. Je jedině, ano. Na hranicích opět postavit plot a začít na opravdu rovnoceném, rovnoprávném na rovnoprávné pozici obchodovat s každým, kdo bude s náma ochoten obchodovat. A snažit se postavit znovu Českou republiku na nohy. Protože my jsme podle západních ekonomů nemocným mužem Evropy. No. Tak máme tady telefon, Pepa ze severu, tak ho vememe, jestli to bude slyšet, nevím. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se? Ano, slyšíme. Slyšíme. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana hosta a mojí nejlepší dvojici na svobodném rádiu. Díky, Pepo. Něco mi tady furt chrastí. Dobrý, už je to čistý. Dobrý večer, ještě jednou. Zdravím, my jsme slyšeli dobře, my jsme slyšeli dobře, Pepo. Slyšeli jsme dobře a čistě. Dobře. Vážení pánové, já si vás vážím, protože vy jste moji rodičové. Doba běží, protože já jsem Husákovo dítě. Já jsem Husákovo. A o to víc si vážím právě pamětníků, jo, protože těch už je opravdu hodně málo. A vážím si vás jako lidí, kteří ještě měli prostě vzdělání. A já jako Husákovo dítě to vidím tak, že až naše generace odejde, tak ty lidé, co se narodili v roce 1993 a dále, tak to bude velký problém pro nás jako pro národ. A držím nám palce, no, co nám jinýho může říct. Jako. Pepo, já bych vám něco vysvětlil. Já to tak černě nevidím. Máte naprostou pravdu, že ty mileniálové, kteří se narodili na přelomu tisíciletí a potom, tak jsou ztracení. Taky sociologové tomu říkají lost generation, ztracená generace. Ale ono se ta obnova děje ob generaci. Děti této ztracené generace, těch mileniálů, kteří jsou vymytí mozky, tak ty jejich děti, až budou brát rozum, tak budou vidět, že se to dělá špatně a tam se bude rodit nová revoluční generace. Vždycky v dějinách to bylo tak, že když jedna generace byla sparchantělá, tak ob generaci máte pravdu, se to pane Kapale, zvedlo. A na to máte pravdu. Máte pravdu, ale vemte si, že my žijeme teď v generaci, kde tohleto je přesila, ohromná přesila těch nějakých zmagořených lidí. Jo, protože už se to tady vede jakou dobu. Máte pravdu, takže my jsme teď v tom stádiu, že musíme končit, oni jste moc dlouhé. Naše děti se tím budou muset projít. Tou proměnou. Děkujeme. Protože my jsme na konci. Já musel Pepu být to, protože ten by hovořil do konce pořadu. A my tady máme spoustu ještě od dotazů, kterých jsem chtěl... Každopádně má Pepa pravdu, ale my víme, kudy z konopí. Tak, ano. Dobrý večer všem, něco k tomu okrádání. Když mi dnes v Lidlu naúčtovali dvě balení hovězích stejků za 600 korun, málem jsem omdlela. To dělá téměř 1000 korun za kilo masa. Nákup jsem samozřejmě vrátila, píše Hana z Brna. Co budeme jíst? Co budeme jíst? No ale teď si vemte, co se stalo, ale ještě než jsme do nemocnice, tak jsme byli nakoupit. A tam jsme kupovali nějaký zboží za určitou cenu. A když to o tom přišla domů, protože to bychom tam museli, jsme dělali velký nákup, že nebude doma, tak abych nemusel nakupovat všechno, že jo? Mm-hmm. Že já to neznám. Tak teprve to zkontroloval ten veliký účet a říká, teď ona mi tady vůbec tu zlevněnou cenu nepočítala. A tohle to se dělá v těle těch supermarketech normálně. Napíšou tam nějakou zlevněnou cenu a na kase vám... Protože ono to tam nedělá, A když jsme si jindy říkali, jak je to možné, že tady tam byla cena o polovinu nižší, on říká, no já za to nemůžu, já to tady nemám, mě to tady ukáže, tak si to tady nechte. No jistě. A co budeme jíst? Co budeme jíst?
Tak. Dál. Musíme si najít svého farmáře, svého zemědělce a chodit k němu. Jestli ještě přežijí. Jestli ještě přežijí, protože zase po nich půjde hygiena. Ano, a budou jim vnucovat ptačí, prasečí a já nevím, jaký nesmyslný chřipky, aby je zbavili toho zemědělství. A hlavně nebudou dostávat rotace. Protože my přece nepotřebujeme naše zemědělce, i to všechno dovezeme. No, jistě. A řetězec na za tom vydělá, ty ceny. Ano, řetězec na tom vydělá neskutečný peníze. Další dotaz. Vážení, jak řekl pan Tlustý, nikdo nedohledá, kam šly na Ukrajině peníze z našich daní. A je otázka, zase nejedná o trestný čin těch, co tam peníze a zbraně zaslali. Zkoumají to právníci. Co vy na to, ptá se Vašek. No, existuje cosi jako zákon o pravého hospodáře. Ano. Že se musí chovat, vláda se musí chovat v intencích správného hospodáře, nebo tak nějak, jo. A dokonce se to vztahuje i na soukromé firmy, že když soukromník začne moc jančit, tak na něj vlítnou z berňáku s tímhletím a přestože to jsou jeho peníze, že jo. Takže pokud stát se takhle nechová, tak tady se bavíme o politické vůli a jsme zase u toho, kdo má v ruce klacek, kdo má v ruce moc. Můžeme se bavit o tom, že vem si příklad na Slovensku. Zavraždění generála Lučanského a další kauzy, které tam proběhly a které byly hozeny přes palubu. A dneska se o tom mluví, že se to bude vytahovat zpátky, že GIBS konečně se tomu bude věnovat tak, jak má, protože jsou tam vazby na lidi, kteří tenkrát byli nedotknutelní. A to samé je u nás. To znamená, jsou lidi, kteří jsou prostě nedotknutelní. Ano, jsou. Vidíme to. Vidíme to. Jeden postaví obličej s vakem na mrtvoli na státní úřad a je to v pořádku, druhý udělá něco podobného a je za to stíhaný. Ano. To znamená, hold, musíme počkat na dobu, kdy opět bude platit právo pro všechny stejně. A já doufám a jsem přesvědčený, že už to dlouho trvat nebude. Dobrý večer, pánové. Sleduji dokumenty a historii. V jednom dokumentu, který se týkal válek, celé historie lidstva, byl vysloven názor, že Evropu čeká válka s islámem a jediný, kdo Evropu osvobodí, bude Rusko. To tam zaznělo. Jaký je váš názor? Děkuji. S pozdravem Jarda od Hradce Králového. Ano, mám dojem, že to řekl Clausewitz nebo Bismarck, teďka si nejsem jistý. A ta válka s islámem tady hrozila už od 17. století, protože vemte si, že nebýt polského krále sovětského a našich sapérů, minérů, tak v roce 1863 padla Vídeň a to byla brána do Evropy a muslimové, ta jejich armáda, která byla třikrát silnější než ta obraná, tak by tady zaplavila Evropu. A taky, zase jsme u toho, Ivane. Tehdy rakouský císař celou Evropu prosil o pomoc. Nikdo nepřišel, akorát polský král Sobieski přišel s vojskem, padnul těm Turkům dozadu, no a naši se prokopali, byli to český minéři, sapéři, prokopali se, oni se kopali navzájem, ale ty se prokopali naštěstí, to byla náhoda, pro jejich muničním skladu tureckým a vyhodili do vzduchu a ty odešli, jo, ty utekli. Takže je to pravda, tady, co to Jardo od Hradce Králového, to je stará známá pravda, že ta válka s islámem už v podstatě probíhá. Probíhá a probíhá po staletí, protože už slavný Karel Martel byl v podstatě zachránce, když v podstatě pod dnešní Paříží tenkrát svět poslední bitvu s muslimama, který táhli z jihu přes Španělsko, přes Pireneje a dostali se až tam.
a trvalo jim to pár let a pak několik staletí je vyháněli z Francie a poté ze Španělska, aby aspoň zahnali na arabskou přes Rudý moře, no, tam Do Afriky. No, do Afriky, no, no, ani celý sever Afriky v podstatě zůstal islamizovaný. Když ty muslimové Mauři obsazovali Španělsko, tak ty Španělové zase, tam bylo rozčištěné, to nebylo jedno království Španělské, rozčištěné jednotlivé vévodství, tak oni tam 2 roky sváděli každý den jednu bitvu. Jednu tam, každý den. No a potom jim trvala ta rekonquista, to znamená znova zkřesťanštění, tak to jim... 200 let? To trvalo, no, 100 let pomalu. No. Protože to bylo nějak, 200, když to vemeš až od té Paříže, jak je vyháněli dolů, tak to bylo skoro 200 let. Bylo to dlouho. No. Tak vážení posluchači, poslední otázka. Jsme přes čáru. No, už toto, on tam je, máme jenom Martin kulturní večer. Dobrý večer, podle všeho probíhají jednání mezi USA a Moldavskem o zřízení základny pro americké taktické letectvo s jaderným arzenálem. Má pan Kratochvíl nějaké informace o tom? Děkuji, Jirka z Pardubic. Já ne. Já taky ne, ale vím, že momentálně jsou obrovské politické tlaky na to, aby Moldávie otevřela hranice pro NATO, aby si tam vznikly NATO základny. Z jednoho jednoduchého důvodu, protože vedle Moldávie je Podněstří a v Podněstří je ještě z dob Varšavské smlouvy v podstatě největší muniční sklad, který kdy ví to, a co máme dostupné informace, tak pokud donutí ruská vojska, aby ten sklad odpálili, tak to bude horší než hirošimská bomba. Kolik tam je tý munice. Takže ukrajinská strana by strašně ráda tenhle ten sklad získala. To území chrání jedna brigáda, pouze jedna brigáda, která je tam zakopaná, je to zakopaná v betonu. V podstatě jsou tam udělané podzemní bunkry, celý podzemní města kolem toho, takže vybíjet je tam odsaď budou velmi špatně. A v okamžiku, kdy teda Podněstří bude napadeno, tak mám obavy, že donutí Rusko, aby začalo používat zbraně, které momentálně ještě nepoužívá. Jo? A nejedná se o jaderné. Zatím se nejedná o jaderné, ale každopádně... Mluvil o tom i Putin, že oni nepoužívají zatím ty zbraně, které jsou nejaderné, ale ze stejnou účinností. Ano. A samozřejmě v tom okamžiku území Moldávie v podstatě se stane oraništěm. Jo? A protože prezidentka Moldávie je shodou okolností Rumunka, má rumunské občanství, to jsou zajímavé věci, že? Tak i pro Rumunsko to nevypadá zrovna dobře. Ano, ona je taky proamerická. No, ale tam dosazená. Dosazená, přesně tak. Je dosazená jako ty naše tady. Vážení posluchači, to bylo dnešní povídání s Ivanem Kratochvílem. Já mu moc děkuju, že si na nás udělal čas. Jsem hrozně rád, že už nemusí být do těch 10 hodin doma, protože už po těch 3 letech mu to odpustili. A zjistili, že to je dospělý chlap. Takže, Ivane, jako obvykle závěrečné slovo. To, o čem jsme se povídali, v podstatě nejsou žádné věci, které by přinášely nám do obýváků světlo, naději, perspektivu. Ona je zima, takže je brzy tma. Tmy je hodně. Ale já jsem přesvědčen, z toho, co se děje v Evropě, z toho, co se děje ve světě, že ten krunýř, do kterého jsme byli upoutáni a který se pořád ještě někteří lidé snaží přitáhnout, že už praská. Praskají tam nýty, šrouby už nejdou dotáhnout a to, co přijde,
možná bude krvavé, ale vidím tam, jasně tam vidím naplnění Libušina proroctví, že všechny tyto stráze český národ překoná. A já přeji vám, sobě, nám, národu českému, abychom se dožili této slávy, protože ta budoucnost na území koruny české nám patří. Závěrečná slova Ivana Kratochvíla. Děkuji moc, bylo to krásné. Dobrou noc. Dobrou noc.